Sakra. To vy zde vás A prohráli jsme to. svině. Já tady ležím a spinkám. Omlouvám se, jestli tady něco píká. A moje Medigan je vedle. Medigan. Ale asi jo. Hej, A svině, víš, jak máš na hlavě mě už jste viděli s nějakým tu helmu. No. A No tady, jak tam máš to, ještě tu šálu. No. Fajn. Jak tam není vůbec vidět obličej. Máme tady fight. Dělej sekeru. Sekeru. Otáčíme 14 minut, no tak to zabalíme. V druhém díle bude Tak jo. ještě tady s náma loučí se s váma, nepřejít. Tak byste to věděli. A VB. A fraj. No, my a budeme natáčet za okamžik. Jenom něco zkusím. Já se převlíknu za sebe. To tě ale nepromění. Jak to? Když se převlíkne sám za sebe, tak ti to nepůjde. Čekaj, tam jsou dva teleporty, teď ten vede úplně někam jinam. Aha, ten vede... Cože? Ten vede... Proč premium? Přece už to nefunguje. Já vím, já jsem to jenom zkusil. Já to mám otestovaný. Neseš vůbec. Já už jsem vepředu. Aha. A mohli bychom potom nějaký díly točit třeba na filmečku ještě. No a já se omlouvám, on tady nikdo nehraje, tak bohužel hrajeme s bodama. Ale nám se nechtělo hledat nějaký jiný server, nebo půjdeme na jiný. On bude na tomhle. Je to tam ukazoval, že tam je 20 lidí a to je přesně to, kolik tady je bodů. Ty tady zabírám sám za spaje, takhle to bylo divný. To je normálně zabírat scout. Jo. Tady jsou dva dispensery. Na Cypru. Jeden můj. Jo, jeden je můj. A tady to je spy, jo spy, tak se posil spáje. Já ničím ten tvůj, zničil jsem ti tvůj a ten můj se udělal sniperem. Hej! No co? Já se zkusím převlíknout za našeho skauta, schválně jestli po mě budou střílet. No tak to je jasný. Já to zkusím, myslím, mě vidět červenýho nebo modrýho. Modrýho. To mám otestovaný. Jo, modrýho. Střílej po mně. No tady aspoň, tady je inženýr, co tady je. Tady po něj střílej. To bolelo. Tebe volí skoro všechno. Ne skoro všechno, ale všechno. Úplně. Cože, jak mě mohl poznat, že se spáj? Inženýr. Tak, je dole. Já si tady Jo, cože, mě se otevře boťoch, on si mě tam podá heavy, protože já mám otevřený ten boťoch. Nepůjdeme spíš na Main versus Mission. Tak jo, mohli bychom. Tak já tě pozvu. Ale ten člověk už se tam připojuje. Takže lidi, tohle to bude na chvilku trvat. Menší střih. No, asi tak. Kde si kouňa? Jo, ty si ten diamant vlastně. Jsem si změnil obrázek. Hej, takový, ten heavy, co tady prostě takhle byl u mě. Tak on řekl, on prostě řekl spy a já jsem si myslel, Dělej. že by on byl spy. Počkej, já tady jdu backstepnout heavyho. Už by to nepasílej pořád. Kill heavy. Hej, já dal hetku i bez toho, abych se skrčil. Kill. Ne, kůňa. Co já tě pozvu znovu. Už se připojuju. Dobrý. Takže lidi, to je to na chvíli bude trvat menší. Prostě za chvíli jsme. Co děláš? Čau. Nazdar. My jsme se snad viděli, ne? Už to vypnul? Prostě ne. Takže lidi, nepřející svině se s váma na chvíli loučí a za chvíli jsme zpět. Tak čau ves. Čau. Takže zdraví vás nepřející svině. A s námi tu je ještě VB A fraj. No my jsme se rozhodli, že budeme natáčet. A teď to je boucha jsem Bastard. Au.
Já tady druhou zapálil, už nemám náboje. Ale mám tady to nekonečno nábojový. Au. Není tady gigant a já nemám náboje. A já mám v hlavě šíp. A ten heavy taky. On má v sobě víc než 10 šípů. Už ne. Má jeden ve voku. Pomoc. A jeden má v puse. Jo. A jeden... Počkat, On já má- ho zapálím, já toho... Ne, on má 2 šípy ve voku a jednu rameni. Toho dému mana. Jak asi, když to Sentry Bastard tam bouchne? Přesky. Já do nich cílem injekčním samopalem injekčním stříkačkou. Hej, Filip jsem dal injekčníma stříkačkama. Fry. Hej, Pozor, další gigant. hej, Filbábové, nebo jak se jmenuješ. No. Potom, až to dáme, tak si vylepší na plamenometu odfukování. Potom ti budou lehce odfouknout. Bacha, jsem třeba fakt zrají. Bacha velký, ten... Další velký demomán, tak teď kryjte toho inženýra. Dobře, odfoukni ho potom. Ne, nech toho sebrat tu bombu a potom ho teprve odfoukujte. Sakra, mě došly náboje. Ježiš, mě došly náboje. Teď ho nemám čím odhazovat. No, Lama. Fry, radši je lepší nechat náboje Pyrovi. Já teď konce neberu Pyra. Ale já jsem si je nesebral. Tak kdo mi je sebral? Tam právě nebyly žádný. Fraj, buď heavy. Já jsem taky heavy. Já mám medika. Já dám max přelečení. Nebo, ne, já dám tady to, tady. Fabové, nebyl si medika. Buď Pyro. A nebo buď scout, já budu Pyro, no. Za toho já to umím. Já si naplním kritikly. A ještě budu dostávat hápka, takže dobrý. Někdo tady zničil jsem první. Bude Tady se na- teda někdo z váš scout. Ne, já nejsem stal. Tak někdo buďte scout. Ten tady je důležitý docela. Ani ne. Jo. Nebo já budu scout. Let's go! Au. Ježíš, já spustil Liberčar, to jsem takový blb. Ty tak spustil jenom kryt, jo, to máš jedno. Nekryty. Jo, vůbec všichni jste. Počkat, se nám... čeká se na tebe, Vidím jak vás dáš oba. ready. Au, ten soldier ale hajzl. Právě když jsi... Aha, tady. Ten soldier mě schodil ze střechy a... Pojď do útoku, já tě healuju. Teď jo, ten... A mám trvání Ibercharge na... Ibercharge. Mám trvání Takhle. přeléčení dlouho, takže budeš přeléčený hodně dlouho. Ježiš! Nemusíš do toho zvát. Ale když se něco stane, než spustím kritika, teď spustím Ibercharge. Kašlu na obranýho, jdu útočnýho. Nejlepší je i tou mediganou, co ti přidává hápka do Saxtana. Tady máš nekonečný hápek. Nebo do toho, nebo do oka. Jau. Teď jsem dostal. Ale Fabové, nebo jak se jmenuje, víš vůbec, co má, Dobre. no, víš, co má vůbec medic za úkol. Jo, dávat Ibercharge. A právě to si rovnou můžeš jít heavyho. Já neumím udělat obranýho toho. Já neumím dělat obranýho medika, já umím Mě dělat... zabili myslím sniper zvykem. Dávám mu kryty. Hej, no přijď si svině, dej mi na ně critical. Dobrý, je dole. Dole. Já jsem dal. Já jsem celé. No a prostě bych... Šli!
Mně došli náboje a dali mi hetku. Já bych prostě s divákům chtěl říct, že těch kapitol bude docela dost. Tak Že se nemusí bát že to bude málo, že tam bude málo kapitol, jo, nebo tuhle kapitol. dílu dáme. A pak je to těžký, co? Jeden tank, no to teďkom To je půjde. lehký. To je lehký, to je to nejlehčí. To je lehký jako tvoje jméno. Jo, nepřející svině je lehký, jo. Ne, myslím jako, že to poslední slovo. Aha, svině. To je u tebe jasný. Op, já si dám speed. Hej, Bube, B. nebo co? V palube. VB. Jeho druhá Jsi už přezdívka je něco David. vylepšil? Moje druhá přezdívka je David SS. Tak já ti budu říkat jenom A David. když máš David SS nebo Daník TT, tak stačí říct bez toho TT nebo SS, takže David. Hej Davide, ty jsi si už něco vylepšil na tom Medikovi nebo ještě ne? Už hodně věcí. Yo, ready? Já nechápu, proč mi pořád ten medic říká tada, danke schön. Nevím. Já nabijím Ibershard. Dobí máme odežení robotu na maximum. Co to tady vidím? Hej svině, pojď se sem podívat. A kde jsi? Tady. Ty jsi tamhle dole. Ale co vy nemáte? Na tom plamenometru. To nemám, ale koukej, co tady se dělá. Bude tady děťátko. Hebomedický děťátko. Já se schovám za fraje. To se bojím. Právě ty se máš schovat za Heavyho, protože on je tlustej, tak se... Já vím, špeky nejsem vidět. Oni lezou i horem. Do tanku, rychle! Ještě neví, ale ty jo. To je jedno. Já do něj pustil. Teď se mi doseklo. Dobrý. Mě jde heavy. Jsi heavy, tak to musíš vydržet. Jo. Já bys mě healoval, ty jo, já mám 51 HP. Už ho pomalu ničíme. A dobře, já už mám kryty, takže kryty. Náboje. Ale já potřebuju hápka. Já taky. Kde Čemu tady máme medika, když vůbec nehealuje? No tak kde jste? Já jdu do tanku. Hej, když jste mrtví, tak mačkejte No, to víme. a pak se hned objevíte na spawnu. Ale za kredit. A za ty peníze. No a jde málo. Bom. Jo, heavyové, pomoc. Au. Pošle mi náboje, potřebuji náboje. A do mě šli heavy. Já jdu mlátit čokoládou. Já bych ho radši nejdřív zapál, teď budou mít kryty. Kolem mě. Dobí bomba je skoro na spawnu. Na spawně. Ale za to tank jo. Dobrý.